červenou. Svítí zelená, to projel prostě ty vole. To prostě projel. To nesvítí zelená. Ty vole, co dělají, to nesvítila zelená. Máš připojovat, ty vole. Ty vole, kamo. Co se to dělá tohle? To nestačím, ty vole. Jo je? Je či ne? Vole. Aha, borci na skejtu to ten Borec. Borec. Yeah.